Ahoj, já jsem Kopačka Oficiál a tady to je Copy Talk a na co se dnešním videu podíváme? V dnešním videu se podíváme na to, jak Jimmy Steffis neboli pan Zdeněk Zajp měl nějaké vyjádření a na to, co vlastně proběhlo jenom v částech v rozhovoru u Fededa včera na livestreamu, kde tam vlastně byl kmotr, ještě jedna slečna, nevím, jestli kmotrová přítelkyně nebo kamarádka, netuším, asi přítelkyně, a taky tam měli na hovoru jistou Marcy, která měla Jimmy mu půjčit peníze. Jimmy říká nějakou částku, Marcy říká nějakou částku. Každopádně já tady pro vás mám ještě nějaké hlasové zprávy, jsou dvě a důkaz k tomu, co se v těch hlasových zprávách říká. Takže sledujte toto video pozorně, poslouchejte toto video pozorně, co říká jedna strana, co říká druhá strana a pak si na to musíte udělat názor vy, protože některé věci tady prostě z Jimmyho strany nesedí a my se na to teďka jdeme momentálně podívat. Tímto bych chtěl tady ještě poděkovat Fededovi za včerejší rozhovor, půjčím si toto video nebo tento záznam z toho liveu v programu Feruse a bude v popisku tady videa. Kdo se to ještě neviděl, tak se tam můžete potom jít naběhnout podívat, protože je to dost zajímavý. Já se tady teda pokusím upravit trošku zvuk, aby ten motor byl víc slyšet a aby to bylo všechno v cajku. Tak jo, já si myslím, že to nemusíme dále okecávat. Intro. A ještě než začneme, tak jsem si všiml, že skoro 50% z vás, co mě ještě sledujete, tak jste ještě nenahodili tlačítko odebírat. Klidně to tlačítko odebírat úplně zničte, protože já budu za to rád. Už se těším do toho Branišovského lesa, bude to speciáleček za 10 000 sledujících a za 9,5 tisíc sledujících tady budu muset zapnout stream a budeme vybírat věci, se kterýma tam budu muset přežít a který budu muset nějakým způsobem použít. Samozřejmě ty věci budou koupený z Temu a vlastně nějaký jiný věci takové z obchodu, že jo, třeba jídlo a tak dále, ale bude se tam rozhodovat o tom, v čem budu spát, v čem budu oblečený, blá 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 blá. Prostě bude to, si myslím, že velice zajímavý. Ještě uvidíme, jestli tam budu sám anebo jestli tam budu s nějakým kamarádem, ale to už moc předbíháme, všechno se dozvíte včas. Tak, já si myslím, že jsem tady to řekl, hlavně ještě nezapomínejte dát tlačítko like, shlédnout toto video celý, protože pak to YouTube lépe doporučuje, a napsat nějaký komentář, hlavně co si tady o tom celý myslíte a jak to na vás celý působí, to mě zajímá. Jdeme na to. Marcela Marcy, určitě pamatujete. V té době tady házela s tím, že jsme se kontaktovali osobně v té době, někde kolem března. S tím, že se prezentovala jakože za vodou. Takže vlastně, když někdo hází peníze a pošle ti na TikTok přes 150 tisíc korun, podle teda Marcy nebo nějak takhle to bylo v tom rozhovoru u Fededa, taky vlastně zkontaktuju, protože vidím, že má peníze, tak si vlastně od ní půjčím peníze, jakoby. Protože, proč ne, že jo? Protože prostě můžeš, tak prostě proč bys to neudělal, že jo, pane Zdenku? Kama a tak dále. A že pokud potřebujeme pomoc Dianou v té době, takže nám pomůže. My jsme tu její pomoc přijmuli, samozřejmě ona nám poskytla během 7 měsíců 260 tisíc. No, podle Marcy to bylo 368 tisíc, tak kdo teďka tady lže? Pane Jimmy, kdo teďka tady lže? Když Marcy, která ti vlastně půjčila, nebo která vám půjčila peníze, říká, že to je 368 a ty říkáš, že to je 260, není to nějaký divný? Není to nějaký divný? Úplně v pohodě, asi do října, než jsme se zpamatovali, nám nějakým způsobem pomáhala. Během té doby jsme nejednali o nějakém papíře, z mé strany byla možnost sepsat nějaký splátkový kalendář a tak dále. Já vám řeknu, víte, co se šušká jako hodně, víte, proč oni potřebovali hlavně pomoct? Víte, proč oni hlavně potřebovali pomoct? Já vám to tady ukážu, já na to mám hlasovou zprávu a dneska jsem mluvil s člověkem, který mi tady to nějakým způsobem potvrdil, samozřejmě nevím, jestli to je pravda, ale vypadá to tak, že to pravda bude, protože to ví vícero lidí. Tak jo, jdeme se na to podívat. Samozřejmě to budu muset zakrejt a budu trošku muset pozměnit hlas, protože tato osoba chce být v anonymitě a já ji tím chci chránit, takže si myslím, že vy to asi musíte chápat, ale je to dost zajímavé, co tady řekne a ještě nám to podloží screenem, kde se opravdu jedná o účet pana Zdeňka Zajpta, takže tomu i věřím a ono se tady shoduje i s tím datumem, jo, takže jdeme na to. A to byla ještě sranda,
že on mal ten zraz v letě a všetko prehral a Dianka mi písala, že akože ona tam nepôjde, že nemá už žiadne peniaze, lebo on väčšine prehrá celú jej výplatu, akože ona má jeden deň výplatu a na druhý deň už ju nemá. Počkej. Takže podle tady té hlasové zprávy jsme si teďka tady dozvěděli, že vlastně Zdeněk Zajt vezme výplatu svojí přítelkyně a do druhého dne ji prohraje na automatech. Říkám, nevím, co je na tom pravdy, ale potvrdilo mi to mnoho stran, mnoho nezávislých stran, které jsou nezávislé na sobě. A já bych tomu možná i věřil, protože Vozdenkovi je známo, že má rád prostě sedmičky, citronky, melonky, když se takhle točí nejspíše ve třech řadách. A no prostě, jako myslím si, že brzo se tady dozvíte ještě mnohem víc informací, ale přišlo mi tady to zásadní, to sem dát, proč asi se tak mohli dostat do nějakých problémů. Vlastně jsem je požičovala kvůli tomu 2000 korun, aby vůbec jakože mohli se tam nějak dostat a aspoň nějak fungovat. Takže vlastně, když to vezmu úplně jednoduše, tak tady ta slečna jim musela poslat 2000 korun, aby se vůbec mohli dostat na nějaký ten sraz. Ten screenshot je tady. Samozřejmě musím zakrýt číslo účtu, protože tady nechci sdělovat a ukazovat nějaké osobní údaje a porušovat tím GDPR, jak si tím Zdeněk strašně rád ohání. Každopádně, ano, sedí to i s datumama, i s tím srazem, kdy měl být, takže tady tomu věřím, když mi ta osoba to byla schopná podložit i screenshotem vlastně té platby. Nevím, co si o tom myslíte vy? Jako, myslím si, že je absolutně nechutný nechat svoji přítelkyni pracovat, pak jí vzít celou výplatu a prohrát jí do rána na automatech. Strašně hezký, zajímavý. Good job, Jimmy, good job. A to je asi to nejhorší, čím začnu. Bohužel v říjnu, v listopadu začala s tím, že chce vracet už peníze. Já jsem v té době peníze neměl, byl jsem v insolvenci, neměl jsem z čeho. A Dianka nastoupila do nové práce, neměli jsme z čeho jí to vracet. Tak jsme přišli na variantu splátkového kalendáře. A do letošního roku nebo do tohohle měsíce jsem já, protože jsme se před dvou měsícema s Diankou rozešli. Ono vlastně rozcházet se kvůli tomu, jakoby, hele, to se Adela dokázala, že když se rozešla s Janem Kulasem dvakrát, takže to vyneslo celkem hodně velký peníz, jakoby, že se na tom dá dělat cinkačka, jak se říká. No a tak to Jimmy začal aplikovat taky na svém TikToku. Rozešli se, sešli se, rozešli se, sešli se, rozešli se, pak Jimmy nějakou náhodou prostě s tou Jitkou, že jo, tak jí tam vlastně říkal, jak jí asi strašně má rád, nebo prostě jako, že by s ní toho, pak jí pozval do kina, tam mu teda poslala a zaplatila insolvenci. No a ve finále, co už peníze byly poslaný? Noč světe, div se. Dianka je vlastně zpátky doma a my se zase milujeme a my se zase máme rádi a tak dále a tak dále a tak dále. No, nevím, nepřijde mi to tak trošku jako legit a pak ji ještě strapní vlastně na internetu. No, myslím si, že až začne tady ta slečna mluvit, já jsem teda včera si myslel, že k Fedorovi přijde právě Jitka, já jsem si to myslel, nepřišla a myslel jsem si, že tam přijde i to a bylo fakt pro mě velkým překvapením, když se tam ukázal kmotr a ta jeho slečna nebo kamarádka. Teďka ještě, já úplně nevím, jakoby, jestli jsou spolu nebo ne, ale ten rozhovor byl dost zajímavý a některé ty věci jsem i sám viděl, zatím je tady nemůžeme ukazovat, ale protože jsou prostě předmětem nějakého řízení, ale prostě to už řekl vlastně i ten Fedde sám, že jo, v tom rozhovoru, takže vlastně nemusím to tady jako nějak více okecávat, všechno je v tom rozhovoru, je tady v popisku videa, kdybyste to ještě neviděli. Myslím si, že to je celkem zajímavý, fakt tam padají zajímavé věci, které jsou potvrzené i z jiných stran, že jo, takže jakoby tak, no. Tak já jsem si celý ten dluh vzal na sebe, aby na Dianu prostě nic nepadlo. O, jaký to hrdina, svoji přítelkyně zachráním, aby vlastně nic nedlužila, takže vlastně toho teďka zaplatím celý já. V tom rozhovoru se opět říká, že tady mi říká, jako, že to dělala Diana. Ale Marcy říká, že od Diany neměla ani jednu zprávu a že to všechno bylo vlastně na základě tady Zdeňka Zajpta, čili alias Jimmyho Stefise. Což se vlastně za kluku dozvíte, protože já tady ty části toho rozhovoru mám. Celý ten dluh jsem si vzal na sebe, že jí to budu splácet já. Já jsem jí zaplatil přes 100 tisíc. Celkový dluh tam je ještě 160 tisíc. Pokud to bylo 360 tisíc, tak by si měl teďka dlužit ještě 260 tisíc, pokud jí zaplatil 100 tisíc korun. Minulý týden přišla s tím, že chce uhradit všechno najednou. Mezitím během toho půl roku to vykládala všude možně.
Renátka Macášková a Kmotr a tak dále, proto Kmotr jel do mě takové bomby a tak dále. Bohužel 160 tisíc tam stále ještě je. Tenhle týden 260. Jsem s ní byl v kontaktu nějakým způsobem. Víte, co by mě strašně zajímalo, proč tady těm lidem vždycky jde tak strašně matematika? Jo, proč tady těm lidem jde prostě tak strašně matematika? Já to nechápu, prostě, jo, prostě jakoby, a hlavně jako člověk, který ti půjčí, tak snad rozhoduje o tom, kdy se mu to vrátí, ne? A ty ještě děláš rodinu, já jsem jí nabídnul splátkový kalendář, když to ona chce dát hned a nemáte nějaký jakoby předem daný smluvní podmínky, tak prostě to může prostě chtít hned, jako já na to nevidím nic špatného. Řekl jsem jí, že nemám teď, protože jsem zaplatil 90 tisíc kauci. A pak si řekl, nebo předtím si řekl 80. Tyjo, zase ti tady nějak nevychází, to samý jako tady za kluku řekne, že na Battle dal 150 tisíc a pak řekne, že dal 400 tisíc. A to tady máme taky, na to se podíváme. Na nový byt od září, abych měl kam jít samozřejmě. A zůstalo tam 160 tisíc. 260. Čtvrtek, pátek se mi kontaktoval s tím, že jsem ochotný podepsat s ní splátkový kalendář na 10 tisíc měsíčně. Z její strany přišla ignorace, že to bude řešit nějakým způsobem právně. Což mi ani tak nevadí, ať to řeší právně občanskoprávním sporem. Po několika měsících jí nastaví splátkový kalendář 2000 a bude na tom ještě hůř. Tak, taky se tady podíváme na to, co tady na to řekne právě ta Marsi při telefonním hovoru u rozhovoru u Fededa. Ještě jednou říkám, popisku videa. Máme tady mít jednu věřitelku. Komunikační šum se tomu říká. Ano. Ahoj Marsi, nerušíme se live, seš live. Ne. Seš live, jo? Jasný. Všichni pozdravte Marsi do chatu. Ahoj Marsi. Je tady... Jo, počkej, já do chatu. Ahoj všem. Ahoj všem. Takže Marsi, to se tě na něco, jo? Prosím tě, můžeš nám říct, která byla, jak velká byla částka, kterou si od tebe napůjčoval Ječko? Ječko, pán, co se plácá po ramenou. Ano, tak... No, já to nejsem, jo? Je to prostě pán, co se plácá po ramenou. Pán prezident Tikťaku. Částka byla 368 tisíc. Kráma Gru mě píše, Fede, ty taky hyena. Já jsem taky hyena. Já jsem krále. Magoru. Aha, tak to jsme dvě hyeny, to je dobrý. Takže to bylo 364 tisíc. Ano, 368. Jo, to se mi líbí, jak si tady Kmotr snažil jako splíst a ona si prostě stojí furt za tím svým názorem. Každopádně, kde je teda pravda? Kdo teda má pravdu? Pan Jimmy, na kterýho se to teďka sype ze všech stran, co všechno udělal, kde si všude půjčil a tak dále, což se tady za chvilku taky dozvíme, kdo všechno mu měl půjčit, protože na to mám další hlasovou zprávu. A on říká 260, ta říká 368. Kdo si myslíte, že asi tady v té chvíli lže, nebo mlží? Já si myslím, že tady paní, pokud mu teda půjčila, tak prostě chce jenom zpátky to, co mu půjčila. A Zdeněk sám přiznal, že mu ta žena půjčila. Takže podle mě asi tady paní nemá důvod kecat. 268, tak, takže dneska tam vlastně říkal, že to bylo 200 něco. 260. 260, no, takže zase tady vidíte tu jeho lež a jeho překrucování, jo? Jo, jako Zdeněk fakt jako umí dobře mluvit k lidem, jeho vyjadřování někdy působí až sektářsky, neříkám, že to je sektář, ale prostě působí to na mě tak trošku sektářsky někdy, protože on prostě dokáže těm lidem vnutit tu svoji pravdu, a pak lidi vlastně věří jemu, ale jako lidi, kde jste nechali mozek? Vy máte úplně zatemněno, vy co ho tam podporujete, co chodíte nahlašovat ty YouTube kanály. Vy nevíte, že o tom, že YouTube funguje úplně jinak? Jako vy jste normálně, fakt jste tak zabedněný, že prostě jdete a na slovo uděláte, co on říká? To je prostě, to je neskutečný. Normálně zatemněná hlava, fakt úplně, někteří z vás jste úplně, jako fakt jako koukám, jako masakr. Já jsem měl taky dlouho zatemněnou. Ale nejlepší je takový to, když prozřete, takový to takový to, víš, takový to, jako když vás ozáří prostě světlo boží, takový to juhu, jo, prokouknu jsem to. Já jsem ho sledoval už vlastně rok, pana Jamieho Stefise, ano, trošku jsem mu lezl do zádele, protože to k tomu prostě patří.
Sbíral jsem informace a čekal jsem na den, kdy toho bude mít dost, aby jsme na ně mohli začít jakoby neútočit, ale ukazovat jakoby, co on je zač. A to aj ve smyslu ukázat to, co tady dělal na TikToku. Já jsem čekal, že v tom jeho vyjádření se vyjádří tady k těm věcem. Proč si dělal výpalný, proč si chtěl výpalný, proč si škodil lidem, proč si dělal párty na ostatní lidi, proč si vymýšlel, nebo já nevím, jestli to bylo jako přímo on, ale prostě proč si ukazoval nějaký falešný prostě fake news z nějakých serverů. Že tady ten něco a tamhle ten něco a že zná a tady ty bla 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 bla. Tady tomu jsem čekal, jako že se vyjádří a vlastně z toho jeho vyjádření jsme se vlastně nedozvěděli vůbec nic nového, že jo. Tak. Marci, můžu se tě zeptat, Karmi mi poslali 20 korun s popiskem Jimmy Memphis. Děkuju. prosím tě Marci, kdo si to jako od tebe? A neříkej jméno, prosím tě, řekni jenom, jako, jenom slečna nebo paní nebo muž. Nebo muž. Tak půjčoval si to on, pan je, bylo to jakoby na určitý věci, na určitý splátky. To on říkal, že vlastně byli v problémech, Bůh ví, jak se do těch problémů dostali, ale nechápu, že teďka pan Jimmy Stephis vybírá 12 000 euro na zaplacení zase své minulosti, teď tu minulost si už řešil před půl rokem, ba ne, jestli před 4 měsícema. Ty řešil svoji minulost, aby ti lidi zaplatili insolvenci a teďka jsi vlastně dostal do dalších dluhů i přesto, že říkáš, že vyděláváš prostě, že jste na těch batlech vybrali přes 1 000 000 korun za 2 měsíce, takže bys si z toho měl mít potenciálně 30%, ne těch 10, jak ty tady rád klameš, a že vyděláváš 80 000 týdně. Tak kde jsou ty peníze, proč znova teďka musíš dávat další jakoby nějakou sbírku, na to, aby prostě ti lidi poslali, nebo prostě jako nějaký donate goal, že jo, aby si zase zaplatil ty svoje věci, já tady to nechápu, a vy lidi, co mu to zaplatíte, tak jste fakt hloupí. Fakt jste hloupí. Kleno, ale půjčoval si to on. On. A šlo to na účet někoho jinýho. Ano. Šlo to na účet přítelkyně. Ano. Aha, takže bylo to šlo na účet přítelkyně a aby vlastně ona z toho nic neměla, tak to vlastně vzal celý on na sebe, zajímavý. Zajímavý. Ano, protože tady vlastně dneska tam bylo... Jo, vlastně on ani nemohl. On vlastně byl v té insolvenci, ne, v té době, pokud se nepletu. Zase řečeno, že vlastně platí dluhy za přítelky. Jo, vlastně... že on si vlastně nic nepůjčil. Právě, že on, jakoby, on to vyžadoval, on se ptal sám za sebe. Takže nikdy tě nekontaktovala jeho přítelkyně, aby si jim půjčila? Ne, nikdy. A ještě se tě zeptám, když jste se domlouvali na nějaký splácení a tleto, jak to probíhalo? Ze začátku vždycky po té půjčce mi řekl, že mi to hned splatí, že mi to vrátí, až bude mít peníze, ano. A většinou se to nestalo. Pedede, já nevím, proč tam teďka kouříš, protože já mám teďka strašnou chuť na cigaretu. Ježíš, hlavně nekuřte, škodí to vám i vašemu okolí, hlavně vašemu zdraví, jo? Je to opravdu humus a fakt to leze hodně do peněz, takže pokud můžete, tak se tomu vyhněte, hlavně vy mladý. A pak jakoby koncem roku začal něco platit a pak to ustálo, že teď nemá, že vlastně pošle, až bude mít. A vlastně pak jsme se od letošního roku dohodli na nějakých splátkách, což dodržel. A potom poslal větší částku a tím začaly ty jakoby problémy. Jo. Takže jaké problémy, jestli se můžu zeptat? Že já jsem chtěla vlastně všechno doplatit najednou, protože on mi jakoby napsal, že si předplatil vlastně půl roku a že peníze dostanu až příští rok. Vlastně, já myslím, že v únoru. A na to konto tě zablokoval, nebo ne? Na to konto mě zablokoval na sociálních sítích. Aha, takhle se řeší problémy, víte? Pamatujete si tady tu paní, co si říkala jakoby výživová poradkyně? Tak ta taky, ta se potom stáhla potom, co jsme ji tady zveřejnili. A potom se vrátila asi po 2 měsících s tím, že vyřešila všechny své problémy. Tak jsem se těch jako holek ptal, který jako od nich vzali tu službu, mluvím tady o paní výživové poradkyni Imari Vape, tak vlastně mi holky napsali, že nic neposlali a že si je ta Imari, že si je vlastně zablokovala, když po nich chtěli peníze zpátky a tím to vlastně vyřešila. Takže takhle se v dnešní době řeší prostě problémy s penězma. Zablokujeme tě, já tě zablokuju a tím už se nic nestalo. Samozřejmě každopádně je tady opravdu problém, když si neuděláte nějaký smluvní podmínky a půjčujete to na dobro slova,
je to těžký prostě potom to z toho člověka dostat zpátky. Prosím. A z tohohle jsi měla největší strach, proto jsi se neozývala, nebo tam bylo něco jiného? Jako strach nebyl, většinou, když jsem potřebovala, napsala jsem, on se vyjádřil k tomu třeba, že nemá, a nevím, no nikdy jakoby nepsal každý den, nebo takže... myslela jsem si, že je to kamarád, že jako všechno vrátí, ale bohužel. Takže zbuzoval lítost? Hej, mám tady tak super nějak. Otázku na tebe. Bylo v nějakém popisku napsané, že je to půjčka nebo něco takového, nebo jsi mu to poslal na dobrý slovo? Bylo to slovo, jako by slovo. Na dobrý slovo jsi mu to na poslal. Slovo. Ano. Protože jsi měla ráda jako kamaráda, že jo? Ano, on prakticky, jsem se mu i v něčem třeba svěřila, nebo takhle, myslela jsem si, že je to kamarád. No. Každopádně tam nejde ani o tu půjčku, ale tím, že zaplatí vlastně nějakou splátku, tak se přiznává k dluhu, že jo? Jo, ano. To je pravda, to je zase pravda a to je dobrý. To je pravda. To je prostě pravda. A prosím tě, mám ještě otázku. Nechtěl třeba posílat nějaký peníze i na svůj PayPal? Jo, tady Fredovi jde o to, že vlastně říkal, že má zablokované účty a že vlastně všechno, co jde, tak vlastně na PayPal a že PayPal by měl mít tak nějakým způsobem pozastavený nebo taky zablokovaný. Takže chápu Fredovu otázku. Ne, to nikdy. Dobře. Marci, a ty jsi ho podporovala i na TikToku? Ano. A myslím, v malých že částkách tam... nebo ve velkých? Myslím, jakoby za celou dobu od toho března do toho asi května, já nevím, kdy byl na jedničce, tak asi jsem tam hodila 120 000. Ty kráso! Jako já vím o lidech, co tam naposílali přes 1 000 000 korun, jakoby za rok. Jo, ale... No ty jo, dobrý. Ježiši, 120 tisíc korun, tyjo, ty peníze by se daly využít úplně jiným způsobem, než je prostě poslat na TikToku, to samý jako 1 000 000, tyjo, za to už můžete mít v podstatě, nevím, co, prostě spoustu věcí, můžete to mít hodně za 1 000 000. I za 120 tisíc toho můžete mít hodně. Tak. Kolikže? 120 tisíc. Takže tě to vlastně dohromady vyšlo na 400, no, skoro na půl mičudy, jestli dobře počítám, to je 480 tisíc za nějaký drobný. Ano. 368 a 120 je 488, no takže jo, takže v podstatě jo. Krásný, kde se ty lidi berou, sakra, já chci taky jako lidi kolem sebe. Jo, já chci taky lidi takový kolem sebe, jsme kamarádi, hej, děcka, počkat, jsme kamarádi, já bych teďka potřeboval, tady mám donate goal 12 000 euro a potřeboval bych si zaplatit svoji minulost, je tam zhruba tak 500 000 a... potřeboval bych jakoby od vás, abyste mi to, takže teďka tady budu vydávat videa a vysílat jako každý den 20 hodin a vy mi to prostě pošlete, protože už před 4-5 měsícema jsem tady řešil svoji minulost, ale potřebuji vyřešit znova, protože se vlastně vůbec nevyřešila. Protože to je nejhorší, když vlastně děláte to, že splácíte dluh dluhem. Prostě lepíte to. Vymlacovat clean cleanem, že jo? Prostě nevím. Takže 12 000 euro donate goal. Nedělám si srandu, samozřejmě. Proto... No, ještě ty se mi směj, hej. Každý vidí, že mám vlastně level 32, že jo? Tak každý si to spočítá. Marci, já ti to řeknu takhle, protože počítal s tím, co se bude dneska asi zřejmě dít. Myslel si teda, že tady bude sedět ty, ale... Ne, Já upřímně taky, já jsem čekal, že tady bude Jitka. Všichni si mysleli, že tady bude sedět Jitka. No, nebo Marci. A nebo ty. Ano. Ale proč ti taky hlavně volám, protože mi přišla dneska, nebo včera informace, je to pravdivý a tleto. On vlastně se tak bál, že se to vlastně tleto provaří, stejně jsme to řekli, protože chceme pravdu. Tak včera scháněl po Šimakovi, tak chtěl půjčit přesně 160 tisíc, aby ti to mohl zaplatit, aby náhodou něco takového se nestalo. A vlastně on s tím dneska vyjel dneska ráno, že ti to dluží. Ano. Jenom, aby si byl v obraze. Počkej, on říkal Šimakovi, že 160 a přitom je to 260. Jakoby my nevíme, kolik vrátil, ale podle slov Jimmyho to bylo 100 litrů. Zajímavý, ale pokud to, tak ti tam ještě těch 100 chybí z Dendo. Jo, takže vlastně my tam to budeme řešit jinak, proto vlastně se s tím neto. Ano. Takže já si myslím, že od Marci to máme asi všechno, ne?
Asi nejspíš jo. Marsi, děkujeme za skvělý rozhovor. Vážíme si toho všichni srdíčka do chatu, kdo sledujete premiéru. A klidně do komentářů napište srdíčko pro Marsi za to, že získala tu odvahu a šla to veřejně říct, protože já si myslím, že tady o těch věcech je třeba veřejně mluvit. Prostě se ozvěte Fededovi nebo Kmotrovi, který tady v tom už jsou zainteresovaný nějakou dobu, nějakým způsobem to řeší, Kmotr už to řeší asi pár měsíců to řeší už na svém TikToku, takže klidně mě a já jim tu zprávu předám, když tak můj Facebook je Jakub Mezera TATK a je tam vlastně logo tady mýho YouTube kanálu. Nebojte se o tom mluvit, protože když budete stát v ústraní a nic neřeknete, tak potom spravedlnost, vlastně jako ne, že nikdy nedojdete, ale můžete se připojit k tomu, aby spravedlnost byla na tom místě a aby ten člověk dostal, co si zaslouží, pokud vám třeba dluží peníze. Můžou to být částky třeba, nevím, 1000 korun, 2000 korun, ale když se vás potom poskládá víc a vlastně ten člověk vám to nevrátil, tak třeba když se sejde jenom 6 lidí a je to po dvojce, tak už je to 12 tisíc a už je to trestní čin. Nebo aspoň takhle si myslím, že to funguje, ne? Asi nejspíš jo. Barbara píše, a teď jsem přišla, prosím, o co jde. Marsi, tak je to v záznamu. My ti poděkujeme. Nemáte za co. Děkujeme ještě jednou. A všechno určitě vyřešíme a přejeme ti krásný den a užívej. Mějte taky krásnou sobotu, krásný víkend. Ahoj, čau. Taky krásný víkend, papa. Ahoj. Tady vidíte, jak to vlastně funguje. Mohli bychom se domnívat, že je to TikTok mafie. Já budem to označovat, aby nikdo nechytal. Taková kapka dvě možná. Takže je to taková kapka dvě. Kapka dvě, že? Ano, protože to byla... Dějte, já si jenom přesunu kameru na druhou stranu, aby byl vidět ten kmotříček. Kapka dvě, tak vlastně tam to fungovalo na stejný princip. To je pravda. Já se mám jít... Nebo já si dám doleva dolů, počkat. Jako nikam. Jeď jsem vlastně předvolený, tak vlastně je to úplně na stejnou bázi. Stejný jako princip. Ano, stejný princip. A v době insolvence ty si nesmíš... No tak jako nesmíš si půjčovat od těch, jako institucích ti nepůjčilo, jo? Jako takže jsou banky. Takže jako od lidí asi můžeš. Jo, jako tady to půjčit si od lidí je nejlepší na smlouvu, ale na smlouvu, která se vrací o 3 měsíce zpět samozřejmě. To jste si spočítali. Tak jo, ještě mi řekněte, že jestli je lepší to mít jako nahoře, jako tady mě. A nebo jestli to lepší jít dole, jo, budu za to rád, protože se to půjdeme pokusit zase nějakým způsobem vytáhnout na lepší úroveň, takže mě zajímá váš názor tady na to. Každopádně tady to si myslím, že všechno ještě Fedet objasní v nějaké budoucí době, že podle mě už na tom pracuje, nevím, nejsem si tím jistý, neptal jsem se ho na to, ale pokud tady o tom teda mluvil, tak si myslím, že má asi Fedet jako dobře nabito a že teďka bude pálit o streamu, jak se říká. Takže vlastně tadyhle bychom měli tleto, jo, a je to na stejnou bázi, ale vlastně vytloukat cleanem. Přesně říkám, jak to řekl Kmotr, tady to říká, slyšíte to sami. To je špatně, že jo. Tady píše Petr Štír, takže Adéla byla jeho další oběť. Celá kauze s Adélou, myslím si, že to mělo být úplně nějak jinak, mělo ji nějakým stylem, já si to myslím, jo, že ji konstantně udržovat na své straně, popřípadě s ní občas jako udělat nějaký rozhovor nebo něco, aby tam ty čísla, ty lidi měli o to zájem k němu přijít, poslouchat ho. Jo, viděli jste sami vyjádření, slibovali, kde bylo online, bylo předtočený. Avina vám tady řekneš nějakou zmínku. Já si myslím, že chce Adélu dostat úplně ze sítí, už se o to snažil tenkrát. No, ale jakým stylem? No, ale je to kvůli těm lidem, že jo? Kvůli lidem, no. Protože Adéla má velký dosah. Jako konkurence. Ano. Když to nedělá kvůli číslům, tak je to konkurence. Zajímavá myšlenka, velice zajímavá myšlenka. Každopádně, víte, co by mě taky strašně zajímalo, teďka mě tak napadlo, jako... Jak on teda Adele zaplatí ty dluhy, který říkal, že jí zaplatí, jak jí zaplatí to auto, který říkal, že jí zaplatí, když vlastně nemá peníze a teďka vybírá 12 000 euro na svoji minulost. Takže to všechno byly keci, to všechno zase byly lži. No je vidět, že jsi to udělal vlastně jenom kvůli číslům, že jsi to neudělal vlastně z dobrý vůle, že vlastně zatím něco bylo a je vidět, že nic neděláš jen tak a že to je vlastně všechno jenom tvoje iniciativa k tomu získat jako větší publicitu, sledovanost a slávu. Kterou si vlastně teďka momentálně dostal, tak si ji pořádně nabaš a užij. Oni mu ty čísla hlavně padaly, že jo, tak proto jako... To je pravda. To je takovýhle tah, ale to je ten tah. Že vlastně na streamech měl 80 lidí,
Pak vlastně najednou mu hackli účet, všechno smažte, všechny důkazy prostě, jo, prostě aby se to k tomu ten hacker nedostal, no tak ten hacker už se k tomu teda dostal, to mě nenapadlo v tu dobu, tak už to nejspíš má, takže už je zbytečný něco mazat, ale podle mě to udělal proto, aby se smazali tady ty důkazy, protože buď to už věděl, že prostě třeba ho nějakým způsobem třeba předvolali, takže už jako věděl, jako že se něco bude dít, ale Jimmy, tím, že to smaží z těch sociálních sítí, neznamená, že se to jako, že ty nějaký složky to nedokážou získat zpátky, dokážou, protože to, co smažeš, nikdy nezmizí úplně, nikdy. Jo, a to by si měl vědět. No vlastně ono těžko bys to měl vědět, když seš člověk, který neví pomalu, co je to ani adblock, že jo. To právě jako celkem Otajil a lidi vlastně se pohoršili nad tím jednáním. A vlastně řekli dost. A vlastně lidi už s tím jako začínají chodit ven, protože už jen taky jako ta trpělivost toho dochází. Že? Martin Herda píše, ten je zadlužený jak rozvojová země. Tak jo, teďka si myslím, že je čas tady pustit tu druhou hlasovou zprávu, takže si myslím, že může mít pomaličku na to. Tak jo, hlas opět je zkreslený, pozměněný a je zakrytý čas konverzace. Protože prostě jsou tam věci, které ten člověk nechce, aby se ukázali ven a chce být v anonymitě, což já naprosto chápu, ale poslechněte si, co říká, protože za mě je to celkem zajímavý a potvrzuje to tady teďka tu zprávu, kterou vlastně tam řekl ten člověk, jo. Jako já samozřejmě nevím, jako jestli je to pravda, ale na tom asi něco pravdy bude, protože spousta lidí ví, že Zdeněk dluží na hodně stranách a my si to můžeme jenom myslet, protože zatím na to nemáme důkazy, takže zatím to tak vypadá, že to tak je. Tak jo, jdeme na to. Čo mi vravila Diana, tak viem, že to je tej moderátorke Kačulis na dlží peniaze. Dňa mal by dlžiť peniaze tej Marsy, to je akože tutovka. Potom mu požičoval peniaze Pavel 77, čo tam chodí k nemu na stream. Zo začiatku strašne hádzaval tiež ten Pavel. A inak... Ano, to je pravda, ten Pavel tam házel fakt jako rakety. On tam fakt jako házel bomby jako na, tom, na těch betlech. Jo. To môžu potvrdiť, v tý době som tam byl. Ja neviem, strašne ľuďom dlží peniaze. Ja ani neviem komu všetkomu, pretože ako tých ľudí je fakt moc. No a tej Jitke, čo mu zaplatila tú insolvenciu, tú polovičku, tak neviem, či aj on si od nej niečo požičoval, alebo nie. No, pokračujem. Z tých dlhu nikdy nevyjde, pretože sa zadlžuje dál a dál. Jo, je to proste uzavřený kruh. Je to uzavřený kruh a bohužel sú stále lidi, kteří jako přijdou, on se vám vlastně dneska na streamu vysmál, no. Mu je to úplně u zadku, on to řekl, že mu to je u zadku, že 1000 lidí odejde, 1000 přijde. Víte, co tady to znamená pro vás, vy co ho sledujete a co chodíte a děláte všechno, co on chce, posloucháte ho jak ovečky svého pánička, no, pána, on tady tím v podstatě řekl, že vás vůbec nepotřebuje, že vlastně, že jste mu úplně jedno, protože on vás tam má jenom z jediného důvodu. A to je, abyste mu sypali. To je celý. On to nedělá kvůli vám všechno, všechny ty batly. On to dělá všechno kvůli sobě. Protože on ví, že na tom nahrabe. On to ví, že jo, 30% ze zisku ze 100 000 coinů, to máš trojku. Tak dále. Teď když má ty grand finále, tam to jsou částky od 100 000 vejš, jo. Minule tam bylo 250 000, že nějaká holka dostala, ta pod ní dostala 200. To už máš nějaké 400 000 coinů, že jo. To je 40 000, třetina z toho, 30% z toho. Počítejte si to. To jsou prostě pálky, takže on za 2 hodiny dokáže prostě vydělat třeba 20 000, 30, jo. Takže jakoby já bych se ani nedivil, kdybych jako na těch finálích jakoby takovýhle částky jako fakt dokázal vyrejžovat. Ale ono se to vemte, on dělá třeba 5 semifinálí a tam jsou třeba lidi a třeba jakoby dohromady tam je nějaký zisk třeba, nevím, 20 000 coinů, čili to je vlastně dvojka, no a 30% z toho. Jo, prostě takhle funguje TikTok. 100 vlastně 1000 coinů je vlastně pro vás kilo. 10 000 coinů je pro vás litr, 100 000 coinů je pro vás 10 000, milion coinů 100 000, jo a takhle se to prostě, takhle to je prostě, jo, takže takhle funguje TikTok a opravdu to není tak, jakože vy, když si vysíláte, že z toho máte víc, vůbec ne. Vy když vysíláte, tak TikTok vám sebere 70% a vlastně když vysíláte na tom walkinku jako host, tak vlastně vy platíte hostitelovi 30%, ale už je to vlastně těch 30% z těch 70, co si TikTok vezme, takže vlastně zbyde těch 30, už jsem tady říkal jednou, a z těch 30 vy se dělíte. Takže vlastně těch 30% je najednou našich 100% a vlastně 30% z toho jde Jimmymu. 70 je vašich, takže vlastně na tom ani nemáte víc, jak on říká. On strašně rád říká, že vlastně na těch, když vlastně vy vysíláte sami, tak vlastně na to máte míň. A když vlastně vysíláte u něj, že na to máte víc, že TikTok si nebere tolik procent, bere si je furt stejně a ještě to vlastně hájí tím, že vlastně to nemyslí jako způsobem, jako že dostává 30%, ale způsobem, že si tam najdete jako nějakou komunitu.
já když jsem tady to sledoval, tak ty lidi, co tam byli, co třeba byli na 3., 5. místě, tak třeba za 2 dny streamovali a měli tam stejný počet lidí. 5, 7, 10. Neměli tam 30 lidí, 50 lidí, jak ty Jamie tvrdíš. To je jenom další omotávání se kolem prstíčku a tak dále a tak dále. Pokračujem. Grande stálo 120 tisíc. Merch pro grand finalisty stal 60 tisíc. 180. Bylo to náročný prostě a nějakým způsobem jsem dlužnej prostě v tuhle chvíli lidem dohromady, nebo jednomu člověku. Řekl jsi to správně, lidem, ne jednomu člověku, lidem, a ta částka nesedí. Zaostřit kameru, zaostřím. Jsem v tuhle chvíli dlužnej 160 tisíc Marsy. Z její strany nebyla možnost se domluvit na nějakém splátkovém kalendáři a tak dále. Tady budu streamovat. Tady jsem lidem dal možnost. Všichni se otočili zádama. Ale všichni jste sem lezli na betli. Jo, jo, lezli. Jo, ještě, pane Kopačka, to vám bylo dobrý jít sem na betlu a vybrat prachy, abyste mohli letět do Švýcarska, co? Tak, tady jedna další věc, Jimmy tady opět lže, zase se snaží házet vinu na ostatní, pak tam vlastně začne říkat, jak tady ta si zaplatila insolvenci, tamhle ten si zaplatil insolvenci, tady ten dluhy, tamhle ten dluhy. O to tolik nejde, ono jde o to, jakým způsobem to udělali. Jo? Ne, že to udělali jako ty. Každopádně já jsem na těch betlech, a to víte někteří z vás velice dobře, měl kolikrát maximálně třeba 5000 coinů, nebo 10 000 coinů. Ty jsem většinou směnil a poslal jsem je dál. I kdyby to, tak letenka do Švýcarska přes EasyJet stojí 2500 korun. Takže jsem si těžko za to zaplatil letenku, jakoby. Jo, jenom taková další věc, a tu letenku mi vždycky platil šéf. Takže klidně ho můžeš kontaktovat, když se ti podaří ho teda dohledat. Mě by to celkem zajímalo, co by ten můj šéfíček na to řekl, no, jakoby zaměstnavatel. Už nezměníte. To už nezměníte. Já si to budu streamovat denodenně. A tak jako co čekáš, jako, že ti tady budu jako lízat nohy a říkat si, jo, můj papalášek, alách, Jimíček, jo, pan Bojský, Jimíček, no prosím, pan Bojský, Jimíček, díky němu jsem měl na letenku, když mi stejně chybilo 1500, hezky, pěkně, no, výborný. Ježíš, takový keci, zase kopeš kolem sebe nohama, protože už nevíš, co máš dělat, jsi zarožený do kouta a sype se to na tebe ze všech stran. Já bych se zhroutil z toho asi. Tady je kofí, tam je, dokud si nevyřeším konečně svoje problémy. Do té doby nebude žádné grande. A nebo ho nemůžeš dělat, protože nesmíš? To je taky otázka, jakoby. Nebudeš dělat grande, dokud si nevyřeší svoje problémy, které jsou v mnohem vyšších částkách, podle toho, co jako jsme se tady dozvěděli, že to není jako jenom 260 tisíc, jako co teda údajně ještě máš dlužit, ale že by to mělo být mnohem víc? Práce? Není. Není potřeba práce. Já jsem investoval do webovek, do lidí, kteří se starali, do všeho, do grande, za poslední 3 měsíce přes 400 tisíc. Nehodlám už do ničeho investovat. Takže tomu řekněme třeba ty webovky, dobře, kolik mohly stát webovky? Nějakých 20? To dělala teda Davenka, takže jakoby pokavať je teda Davenka kamarádka, tak ti určitě dělala nějakou slevu, ba ne, jestli to udělala zadarmo. Co máme dál? Hotely. Ty si ti přece museli vrátit na těch grand finálích, ne? Nebo si na to prostě musel vydělat díky těm semifinálím a finálím. Víš, jak to myslím prostě, chápete mě? Budu investovat sám do sebe, vyřeším si svoji minulost. Je mi úplně uprdele, že mě odsoudíte. Je mi to úplně uprdele. Já neodsuzuju tebe, no, odsuzuju tě. Je mi to úplně uprdele. Místo vás přijde další 1000 lidí. Chápete, takže vy, co jste mu tam posílali do teďka, jste vlastně úplně bezvýznamný pro něj. A já nechápu, že vy to nevidíte, že vy to neslyšíte. Nepochopím, prostě vy máte normálně zatemněný hlavy, fakt? Nebo růžový brýličky. A ono časem vám to všechno dojde. Ono vám to časem všechno doteče a pak si možná uvědomíte. A možná se potom budete omlouvat i těm lidem, proti kterým jste šli a nahlašovali jste jim účty a Bůh ví, co všechno jako dalšího, jakoby. Bůh ví, co je v pozadí, to nikdo neví. Mě reakční kanály teď můžete rozebrat. Lidé tisíc přijde, přijde znova 1000 naivních lidí, kteří budou poslouchat pohádky na dobrou noc, bajky a pověsti Karla Čapka. Ano, je to Karel Čapek a jsou to ne pověsti, ale jsou to bajky a povídky. Myslím, že jsou to, počkej, podíváme se na to. Jaké Čapek bajky a pověsti, nepletu se, když tak mě napište do komentáře, jestli se pletu s bajkama a pověstima a znova a tu stejno... Bajky a povídky? Jo, podvídky.
Aha. 5000 lidí odejde, 1000 přijde. Přijde znova 1000 naivních lidí, kteří budou poslouchat pohádky na dobrou noc, bajky a pověsti Karla Čapka. Jaké Karel Čapek bajky a pověsti? Nepletu se, když tak mě napiš do komentáře. Ale je hezky, že víš, kdo to napsal, jo. To se dneska taky málo vidí. Jestli se pletu s bajkama a pověstima a znova tu stejnou pohádku nabulíkuje znova dalším 1000 lidem. A ty půjdou a budou sypat a budou platit zase jeho minulost, kterou už řešil vlastně před 4-5 měsícema nebo před půl rokem. A taky řešil svoji minulost a teďka ji řeší znova a za půl roku ji bude řešit zase znova. A prostě to je takový nekonečný kolotoč prostě, no. Jo, to vidíte na těch streamech. Jenom jak dneska říkal, abychom mu vrátili tu pračku. Já mu ji ta sradosti odvezu a doufám, že si ji ode mě jako sradosti přebere, jo? Prosím vás lidi, a ta pračka, já vám tady přečtu něco. Přečti. Protože, jako, tak mi ta pračka mrzí, protože já jsem ji po něm nechtěla počít. Jo, jako fakt to nebylo, že ji potřebuju, jako jo. Hold prostě, vydržte, já to najdu. Co se týče kmotra a viny. Kmotře a vino, poprosím vás, abyste mi vrátili do 14 dnů pračku a přivezli mi domů. Protože jste strašně se chlubili, vole, a tak dále, jak jsi měl svoji vlastní pračku, jak jsi někomu daroval, ale od nás jste dostali pračku. Kterou jsi jim ty sám vlastně podstrčil, že jo? Jo, zase tady můžete vidět, že on to převrací, protože Avina si uchovala konverzace, který si myslím, že se taky brzo dostanou ven. Nebo aspoň si myslím, že by bylo dobrý, kdyby se dostali ven, takhle. Tu mi prosím tě vrať na moji adresu do 14 dnů. Co se týče kmotra, za mě je to notorek žijící u mámy, který tvrdí, jak všechny coiny směnuje. Já vím moc dobře, že jsi neměl ani na dovolenou v Itálii, musel jsem ti kupovat cigára do začátku. No a podle kmotra to bylo zase naopak, říkám, poslechněte si tady to a pak se běžte podívat na ten rozhovor. Já tady nebudu dávat všechno, aby to video nemělo 2 hodiny, jo? Ale prostě ten rozhovor je strašně zajímavý, protože oni byli opravdu kamarádi. Jezdili spolu na dovolený, jezdili spolu k vodě prostě, nevím, jestli spolu grilovali nebo co všechno spolu, ale byli kamarádi. A kmotr se právě otočil, když vlastně prozřel a zjistil tu pravdu. Což jsem vlastně udělal taky, protože vlastně ano, chodil jsem na betli, ano, lezl jsem mu tak trošku do řeti, nemůžu říct, že ne, protože prostě se to všichni viděli, ale ono je věc, jakoby líst někomu do zádele, bez toho, aniž by si věděl, a pak změnit názor o tom, co se dozvíš, že ty věci jsou úplně jinak, vlastně když takzvaně prozřeš, takže ano, takhle to je, já jsem prozřel a už je to měsíc, co jako fakt jako konstantně prostě pracuju, nebo konzistentně prostě pracuju na tom sezbírat co nejvíc věcí a ukázat, co je tady ten člověk zač. Pak jsem ti vracel já, pak jsme si půjčovali navzájem peníze, to kamarádi dělají, takže já mám čistý svědomí vůči tobě. Jo, to bys ne, ty budeš dělat transferní účet na mě, což mi teďka nový bílej kůň. Mně by se líbilo, bylo mít novou pračku. Já chci být taky bílej kůň, kvotře, já chci být taky bílej kůň. Asi jo, ale jako mě to je jedno, tak já vyberu. Zatím mluvte, já vám to pak přečtu. Tady píše Antonín Kafka, já jsem si tady zakoukal. Je teď zajímavé, že řeší její dluhy autorika, když tvrdí, že ji převeze k rodině. To je další moment, který já jsem vlastně říkal v předešlém videu, který byl ve čtvrtek, včera jsem nic nevydal. Že jak je to možný vlastně, když je Adéla u rodiny. A jo, já si taky říkám, jako proč jí jako k tomu ještě pořád potřebuje, jako by k čemu. K čemu, je to právě jenom kvůli tomu, aby si udržel tu pozornost těch lidí, tu sledovanost, který vlastně vědí, že Adéla se nikde neukáže, teďka se teda ukázalo, že už si píše s nějakým člověkem a že by se k němu chtěla stěhovat. Každopádně je to u Red Foxky, tak si na to můžete jít podívat, ale říkám, já to nebudu dělat reakci, protože nevím, jestli to je real nebo jestli to není fake. Jo, a je tady opravdu se tady potvrzuje jenom jedna věc, a to je ta, že opravdu Adéla si nemůže s nikým psát normálně, protože prostě ten člověk potom jde a všechno vystřelí ven. Jako já neříkám, že nejsme rádi za to, že víme, jako kde Adéla teďka s jistotou je, nebo s jistotou, pokud to teda není smyšlený, ale prostě jakoby zase na jednu stranu, nevím, jestli to chápu, ale ona si to prostě nějakým způsobem zaslouží, je to karma, kterou prostě ona musí dostat úplně v plný míře a já si myslím, že jí teprve ještě ta karma jako silně dožene. Stejně jako na Jimmyho se vaří voda,
a nebo na pana Jimmyho, teda jak on sám rád říká, na pana Jimmyho Stepise, a Karma si myslím, že už taky začíná pomaličku fungovat. Tím, že si vlastně si k sobě vzal Adélu, si naštval ještě mnohem větší procento lidí a lidi se ti začali víc všímat a ty jsi to věděl, vlastně už když jsi to říkal Renému, že teďka na něj vyplave všechna špína, že neudělal dobře, ty si to udělal to samý a přitom jsi to věděl, přitom si věděl, co se stane. Hloupej. Jsem i psal do komunity, že... Ale já zase na jednu stranu jsem rád, jakože se k němu Adela dostala, protože začínají vyplovat tady ty věci a můžu vám se 100% jistotou říct, že to ještě bude fakt hodně, ale hodně zajímavý. Pračka má příběh takový. To mě zajímá, povídej. Já jsem si to tenkrát vyfotila, protože jsem prostě jako dobrá. 11.5.23 ve 23.32. A vy, ano, nechceš pračku, tu, co máme, a za kolik? Děkuju, sovi. Než se budeme stěhovat, tak by se ti mohla hodit. Mno, my ji nemáme kam dát. A budeme muset jí pak vrátit, ale na 3 až 4 měsíce by se ti hodila. Takže vlastně Jimmy říká, že oni pračku neměli a že jim tu pračku půjčil, aby měli čem prát, a přitom on jim tu pračku vnutil. A mě to je co? V sobotu dovezou novou. No počkej, doba tu pračku dovez, jo. Ty jsi ho dovez sám? Já jsem mu tu pračku dovez. Tu novou, že on tak samozřejmě, protože on vlastně tvrdil, jak mu to přivezou tamhle dodávku odleto, ale to už neměl, že tak nás pozval na kafe. Samozřejmě říká, že jak nám musí dávat na jíst, že? Protože my jsme chudáci, my jsme neměli na jídlo, že? To říká. Mimochodem, já jsem tady slíbil, když už teda přijeli, že je pozvu na oběd a tady Javi na mě jako poslala někam, že peníze mají, že? Jo, že pozvolni mě nakonec. K motře, já taky nemám peníze a kdyby si chtěl, tak můžeš taky přijet jako na kafe a rovno mě pozvat na oběd, protože já peníze nemám. Jo, já peníze nemám, takže by to bylo dobrý, já už tady už mi kručí bříšku a prostě mám hladíček a prosím tě přijet, jakoby taky bych si s tebou chtěl popovídat a rovno u toho obědu to by bylo fakt jako úplně super. Na oběd máme ještě, takže to není problém, jo. Ano, protože já jsem se doslechla, že nás zvali na jídlo, protože jsme neměli co do huby, protože jsme neměli peníze. A já jsem krkavčí matka, mám doma 15-letý dítě, který jsem tam prostě nechala jako hlady. A sama jsem je se jedla najíst, abych v půlnoci do sebe narvala hranolky, zeleninu a maso. To si nemyslím, že by jakákoliv matka udělala. Já si myslím, že pravá, jakoby každá matka by udělala to, že by poslala to svoje dítě a sama by zůstala doma, protože vy za to vlastně dítě dýcháte, jo, tak jako víš co. Čuně jedno, styď se. Jo. Tady píše, Grande bude, až bude mít půl míče na účtě a splacený dluhy. On to dneska řekl, že Grande bude, nebo jakýkoliv finále bude, až vyřeší sám sebe, takže že ho lidi nezajímají a pojede to non-stop teďka na TikToku. Ale zvláštní bylo, že já si myslím, že mám ještě nahrávku a takhle, že říkal, že má sponzora 500 000. Ano, to je pravda, tady to můžu taky potvrdit. Říkal, že našel sponzory na ten Battle Group, že to bude v nějaký aréně prostě, a že to bude obrovský a že mu to ten sponzor všechno zaplatí a že to bude takový a makový a že všechno bude platit sponzor. Kde je ten sponzor? Kam zmizel ten sponzor? Ještě vlastně do toho říkal, jako, že se na to bude moc sázet na Fortuně a nebo kde, někde takhle. Já si myslím, že někteří z vás si to určitě pamatujete. Takže pokud si to pamatujete, napište mi to sem do komentářů, protože tady to tam opravdu bylo a opravdu říkal, že na to má sponzora, že to bude v nějaký aréně a že se na to budou moc potom dělat i sázky. No, já si nemyslím, protože ten battle se dá jednoduše zmanipulovat, když prostě poskládáš, když ty lidi sleduješ, kolik vlastně oni dostávají od těch svých jako komunit, tak vlastně dokážeš potom poskládat tým a dát to do toho lidi, kteří prostě nemůžou v životě vyhrát, jo. Takže jako, jo, může to být i taky pěkně jakoby sfalšované, jak se říká. Na to, že Grande bude teďka, že to bude velký. A já jsem se tam chtěl podívat. Ale teď už byl zamluvený hotel. Když byl zamluvený hotel, to všechno bylo zamluvený. Všechno už je jako přeci zamluvený a teď řekne, že na to nemá. Tak já nevím. Kde jsou ty peníze teda zase? No, asi pro gamblení, že jo? Nebo možná, nevím, netuším. Možná, asi jo, nevím. Co si myslíte? Kde jsou peníze Jimmyho Stepise? Pardon, říkal jsem, že nebudu mluvit tak, jak strážci internetu, dobře. Kde jsou teda peníze Jimmyho Stepise? Kam dal těch 500 tisíc, co měl mít na grand finále? Nevíme, já taky ne. To mi toho hodně. No, tak pojď do nás. Tak jedna rada byla jako rada nad zlato. Samozřejmě všichni jsme viděli, že to v praxi funguje. V praxi to funguje, to jste všichni viděli na tom TikToku, že nejlepší je udělat, že se dva partneři rozejdou. Rozejdou, jo. A potom na to máš největší výtěže. No. Protože ty udělali se rozejdou. Ale on to odkoukal od Adély, když si to vezmeme, že Adéla to udělala vlastně dvakrát. Asi jo. Ano. Jednou s Davidem, jestli se nepletu. Ne, oboje bylo s Kulasem, že jo. A
potom s Honzem. Jako já třeba, nebo s Honzem to možná udělal jako dvakrát. Třeba, ale zase třeba, já třeba Ádě, jako já jí třeba tleskám, protože to je snad jediný člověk, který se dokázal během dvou let čtyřikrát jako... Třikrát za snouby. Vůbec jako kdy bere ty chlapy, já to taky to prostě jako. To ono je to, ona má, ona ju má ze zlata totiž Áďa, takže na ní letí ho všichni. Zlaté mlékárny, šopáhle kadel. Ty krása. Ne, úplně jednodušší, ty kluci, který ona měla, tak pouze bažili po sledovanosti, po slávě, být známý a tak dále, ať to byli všichni okolo, tak kromě snad Fregamera, ten se tak ukazovat nechtěl, ale ten zbytek už potom, tak ten chtěl být prostě slavnej, známý, chtěl, aby se o něm lidi mluvilo, aby o něm lidi mluvili, takže tam to bylo vyloženě kvůli publicitě. Taky bychom měli tady zmínit, že je možnost, ti lidi, co se bojí, jakým stylem ozvat nebo přijít do popředí těch sociálních sítí. Myslím si, že to nepatří chlapům, ale spíš k ženským. No i chlapi se bojí, jako ono, jo, to jakoby patří to na obě dvě strany, si myslím. Nebojte se podat hromadné trestné oznámení. Ano. Toho se nemusíte bát. Po případě nějaký kontakt se nebo teda, my bychom připojili jenom k tomu, co vlastně, co už je rozjetý. Jako za mě, já bych teda tohleto sám, jako já za sebe bych to udělal. Je to na vás, co vy s tím uděláte, nebo jak se k tomu postavíte, jo. Ale jestli je v tom někdo taky udělal. Třeba za půl mičudy, jak Marcela Márcí, která nám tady volala před chvilkou, nebo ne, jenom to. Jsem rád, že konečně jakoby ten content nás menších reakčních kanálů teďka směřuje k tomu prostě pomáhat těm lidem a vlastně poškozeným. Myslím si, že to je dobrá cesta a plně tady v tom souhlasím, jsem rád, že tam Fedet i Kmotr nabídli pomocnou ruku. Už jsem to říkal tady předtím, pokud na ně nemáte kontakt, napište mi, já jim to předám. Jo, není v tom žádný ten, určitě to nehodlám zveřejňovat, ale chci, aby se to vyřešilo legální a legitimní cestou, abyste dostali spravedlnost do vlastních rukou, nebo vlastně do těch, nevím, to jsem řekl blbě, do vlastních rukou, aby prostě spravedlnost byla na místě, to je celý. Samozřejmě, nejenom. Já i ty jsi mě tak naštval s tou flaškou, tam ti 5 minut lidi psali, dej tu flašku pryč a odjde přímo do záběru. Kámo! Nejenom ta. Asi pomůžu do práce. Bude záznam. Mám tady, aha, všetci se báli a já se nemám bát. Samozřejmě nemusíš se bát, protože on nic neudělá. Dívej se, dostali jsme výzvu před dvouma dama. Teda zmizela? Dama, kde je ta výzva? Jo, ale jako on mě řekl, že já už jsem v řešení. Těším se, Jimíčku. Strašně se těším na to. Bude to veřejně vysílaný. Počkej, já tě tam tak potopím, tyjo. Já na to mám takových věcí. Počkej, na to se fakt těším. Výzva byla smazaná z YouTube potom, co si ho pan Sibiřan natřel na chleba. No jo, a pak vlastně po druhý, když vlastně dal vyjádření k němu a Sibiřan si ho natřel na chleba ještě víc. Olgo, prosím tě, nebo prosím vás, vy se nemáte čeho bát. Když vás bude zastrašovat po zprávách, hned si to fojte, hned každý do vás, a i celkově, když vás někdo zastrašuje po zprávách, anebo máte strach o svůj život, běžte na péčerku, tam řekněte, co se stalo a řekněte, že máte strach o svůj život. Dobře, může nám Olga vysvětlit, čeho by se bála? To je podstatná otázka. To může taky. Jako už jenom to, že vám někdo zastrašuje do zpráv, tak je to takový jakože soukromý, vlastně lidi o tom neví, ale tady jste si mohli všimnout, že pár dní zpátky tak vyhrožoval a zastrašoval všechny reakční kanály, včetně mě, a teďka mě zastrašuje znova, že budem mluvit hokejka, ježišmarja, tak mu to zaplať, ať mluví, to je celý, jako já ti k tomu nemám co říct, ale já si myslím, že tady s tím tvým jednáním to ani nestihneš, takže se vlastně nemám čeho bát. Že v dnešní době se není čeho bát. Tým lidí má dva lidi kolem sebe, to všichni víme, že jo? No, já myslím, že tři, ale nevím také, jestli jeden člověk se od něj distancoval nebo ne. Kteří mu radí a sepisují smlouvy. A jaký tým lidí? No to jsou... Já vím, a co to je, já mám tak, dobře, tak já mám kolem sebe taky tým lidí, jako. Podřízených, protože vedoucí. Ano, protože jsem to někam dotáhl, víš? Protože chodím do práce a jako snažím se, já si spíš jako... Já je to už jak René, já chodím do práce a... Taky chodím do práce a tady to a tamhle to. Taky bych tady mohl říct, že chodím do práce. No. Jako, ne, víš, jak to myslím, ale jako já ho chápu, ale na jednu stranu on tím útočí vlastně na Jamieho s tím, že vlastně on sedí jenom doma a že on vlastně jakoby tady Kmotr bude kariéru, tak já to chápu, že jako, jak to myslíš. Mu údajně napadlý počítač, tak byl úplně v klidu. A u toho se zastavíme. Pojď. Takže když byl výpadek a někdo se mu naboural do systému a takhle, tak to nebylo, že byl nějaký výpadek a že se mu někdo naboural do systému. Jelikož ten člověk už zjistil, že se nad ním stahuje mračna,
tak to udělat tak, ještě obepsal pár lidem, že musí smazat konverzace. Takže když se podíváte, já nevím, kdo jakomu dluží, jako jestli on vám nebo takhle, a když se podíváte, tak jestli tam máte konverzace, tak jsou vymazány. Jo, budou to... Ale jenom ty jeho, ty vaše tam stále ano, jsou. Jenom ty jeho, aby lidé neměli žádné důkazy nebo tleto, že si od nikoho půjčil nebo aby to nikde nebylo psáno. Jelikož lidi, kteří znám a tleto, tak... Jasně, nejsou důkazy, není čin, jasně to chápu, no, to je pravda. Není oběť, není nás... Takhle to říkal v nějakém dokumentu. A všechno si to nahráli, mají screenshoty, mají všechno, takže tadyhle to tomu už neuteče, jo. Pokud vám můžu, nebo za mě, já co bych teda udělal a viděl bych tadyhle ten stream, tak určitě bych se podíval a určitě bych si hned teďko všechno nafotil a natočil, aby jsem to měl já pro svou potřebu, kdyby náhodou. Já teda za mě, co bych udělal já, co budete dělat, by to je to, ale já za mě bych to teďko udělal. Tak to je to samé jako tadyhle, co mám před sebou tu smlouvu. A ta smlouva to je velice zajímavá. Taky se těším na to, až ji FedEd vydá ven, samozřejmě tam budou muset být zakryty nějaký údaje, ale jako jo, počítejte s náma. On posílal. No, samozřejmě tu smlouvu já vám ji dneska ukázat nebudu, ukážu vám ji ve videu, neměl bych ji jak stříhnout, jo, stejmu na telefonu, mám před sebou na noťasu chat a... Ale ve zkratce můžeš říct, jak byla udělaná. Ve zkratce můžeš ji přečíst, on vám ji tady kmotr přečíst, tu smlouvu. Já vám to řeknu ve zkratce, ale počítejte. Jo? Počkej, ale musíte někdo, tady vemte je. Si kalkulačku. Vemte si někdo kalkulačku a počítejte. Takže jo, máme kalkulačku a jdeme počítat. Takže nejmenovaný tak chtěl půjčit 200 tisíc, ano? Prosím. Takže potřeboval půjčit 200 tisíc a tadyhle máme, že by po dobu 10 měsíců by to jako splatil, jo? Uh-huh. A že plus dostane ten, kdo mu to půjčí, jednu tu splátku navíc, jo? Takže 200 tisíc a 10 měsíců máme kolik? 20 tisíc měsíčně. Ano. Ne. 10 tisíc po dobu 10 měsíců je kolik? 100 tisíc. Ano. Tak jak můžu, když si půjčím 200 tisíc a napíšu tam tohleto, že budu splácet... Jo, počkej, v té slově, že si půjčí 200 a vrátí kilo. Ano, správně, dobře jsi to pochopil, dobře. To je dobrý, to je výhodný biznis, takže... Hej, tak to chci taky, hej, tak jako prosím vás, pokud jakoby chcete přijít do peníze, tak jako já vám tu smlouvu udělám taky, jakože taky bych potřeboval teďka jako 400, ale vrátil bych jako smluvně 200, nehledě na to, že tam třeba byly špatný datumy, takže tady to by vám potom u soudu už nikdy nepřiznali, jakoby, nebo neuznali, jo, to by se prostě podle mě ani neřešilo. Kdyby prostě jste tam přišli, hejte, se půjčil jsem člověkovi tady 200 tisíc, zaplatil mi 100 tisíc a říkáš, jakože to už mi nechce vrátit, tady mám smlouvu a tam ty smlouvy by bylo přesně jak to řekne kmotr, jakoby ty datumy. A ještě ty splátky, tak řekla, tak to soudu by ti řekla, tak ale vy jste hloupý, že jste to nečetl, jakoby, jo. Tak máte si tu smlouvu přečíst dřív a vlastně prozkoumat si vlastně smlouvní podmínky nebo prostě smlouvu jako takovou, dřív než ji podepíšete, to je vaše chyba, nazdar. Takhle si myslím, že by to fungovalo, to prostě nemůže projít tu soudu. Kdo mi dá půjčku 200 tisíc, tomu vrátím 20. No ale hlavně on umí chodit do, jako on se umí vracet v čase. Protože tady máme věřitel po dobu 10 měsíců od 25.8.2024 do 25.5. Aha, takže to jsou 3 měsíce zpátky. Aha, takhle se dělají novodobý podvody, tyjo. Takhle se dělají novodobý podvody na TikToku, bez půjčování peněz. Aha, a není to tak trochu jako podvod tohle? Jakoby pokud si ten člověk to jako nepůjčil na tu smlouvu, tak samozřejmě není naplněná skutková podstata, ale furt je to pokus, jako víš co? 2024. To je měsíc. Já fakt doufám, že to FedEd ukáže, protože stejně tak jsou to jenom plany keci a podle kvůli to nepodloží důkazama, tak moc si myslím, že to lidi moc jakoby věřit nebude, jo? Ale doufám v to, že to ukáže a ty lidi konečně prozřou a otevřou oči. No, jak měsíc? Tak se podívej na ty datumy. 25.8.2024. Do 25.5. Jo, to jsou 3 měsíce zpět? To jsou 3 měsíce zpět, takže vlastně to je opět celé otočené. Je z toho taky hotovej, FedEd? Vůbec nechápete, jo? To je úplně říká, jo, to, takhle si vydělávají money, jakoby. Vůbec si teďka FedEd říká, takhle si vydělávají money, proč jsem to neudělal taky? Ne, tím to tě nechci poškodit, já si dělám jenom srandu prostě. No. A tohle to vlastně jeho právnický tým, tohle to vlastně střílo s kontrolou a všechno bylo v pořádku. Jo, takže právnický v tým to jede taky.
Takže buď to byla jako taková... Bouda, člověk, na člověka, který by si eventuálně tu... Ano, anebo tak. By to chtěl namočit jako právnický tým, jakože hele, věř mi, protože prostě to přejeli právníci a řekli, že to je prostě v pořádku. A tím vlastně odvede jakoby tvůj pozornost od toho koukat na ty datumy, koukat na ty splátky, pokolika. Tyjo no, pokud je tady to pravda a Fede to prokáže, že to je pravda a že to je jako psaný od Zdeňka. Very good, well done, Zdeněk Zajp. Slovu nepřečetl a věřil mu a podepsal ju. Ano. A nebo se stala někde chybička? A dvakrát. No, zase byli poslední docela těch smluv. Jo, víte, chápete, řekl to tady Fede sám, jo, takže jakoby, jo, takže prostě je to přesně nějakého řešení, nemůžeme o tom mluvit a já tady nebudu o tom mluvit taky, protože to nechci nějakým způsobem narušit. Víc, ale jako byly tam ty chybičky, jako. Chápeme se, ne? Jsem takový malinký chybičky. Ale už byla konspirace, už bylo jako teorie tleto, že si to někdo vymyslel, ale on si to nikdo nevymyslel, protože mám vlastně hlasové zprávy, jak říká, že je všechno v pořádku, že to proběhlo přes jeho právníky a že to by mělo být už konečně v pořádku. Jo, takže tohle to máme. To jo. Máme. A až potom se spojíme ještě s jednou osobou, tak to vám řeknu teda potom. Potom jim to řeknu, až se spojíme. Já bych se s ním spojil klidně teďka hned, když už jsme se o ní bavili. Tak to byl tady ten rozhovor s tou Marcy, kterou potom měli jakoby na tom hovoru. Každopádně já vám děkuju za sklednutí. Taky vám děkuju za to, že hodíte like, napíšete komentář, co se tady o tom celém myslíte. Zdeněk si dost protiřečí, jsem zvědavý, kam tady to až dál dojde, prostě kapitolu Až opahlek Adel jsme zatím jako dali do postraní, vzali jsme si jinou knížku, jiný příběh a tady ten příběh je tak zajímavý, že mě to nutí prostě se o tom dál bavit. Každopádně dneska čekejte ještě live vysílání, kde se rozdá teda těch 10 členství, protože já jsem to měl dělat minulý týden, jsem měl dát 5, tady ten týden 5, takže uděláme to teďka hezky při jednom, prostě rozdá se tam 10 členství. A podíváme se ještě na nějaký téma, který budete chtít vy. Tady ten livestream, neberte jako, že je to nějaký téma, prostě si budeme povídat a budeme koukat na nějaký společný téma a budeme se prostě o tom bavit. Každopádně budu rád, když na ten livestream dorazíš, protože si myslím, že to téma bude moc taky zajímavý. Myslím, že bychom se mohli podívat právě na video Red Foxky s tou Adélou a tak dále a tak dále. Samozřejmě taky bych chtěl poděkovat všem členům, protože vlastně díky vaší pomoci vzniklo toto video a jsem rád za to, že vlastně členové neustále rostou a neustále přibývají. Každopádně nezlobte se na mě, ale já budu jakoby updateovat takhle jakoby tady to na konci, tak vlastně budu updateovat jednou za týden, protože když jsem měl dělat každý den, tak nedělám nic jiného. Jo, takže se na mě nezlobte, nebojte se, všichni se tam dostanete, všichni, co to členci máte, každopádně kdyby si chtěl nahodit členství, tak je tady v popisku videa. Samozřejmě ještě další věc je to, že pokud mě ještě nesleduješ, tak můžeš nahodit odběr se zvonečkem, pak zničte to tlačítko, protože já už chci těch 10 000 sledujících, nebo chtěl bych je, moc bych je chtěl, o to prosím. Je někdo prostě žebrá peníze na 12 000 na svou minulost a já tady prostě žebrám odběry. Takže pokud vám to nemůže ublížit a nic vás to nestojí, stojí vás to jedno kliknutí a nic vám to vlastně neudělá. Je to na vás, já jsem byl Kopačka a tady to byl Kopitalk.